Takže jsme to dohráli oficiálně. Jakula, můžeš to začnout? Já už jsem to ale začal. Hoši, vždycky poslouchejte mě, jo, já jsem lídr. No, jo. Já jsem lídr, no, protože jsem první. A ty nejmenší rank, vole. To jsem global přece. Takže posloucháte moje taktiky. No, jo, mám bombu já, takže drž hubu. Takže jako první kliknem Jakula. Teď jestli budu poslouchat tvoje taktiky, tak jsem hrubnou unrank. Ty už si tak, vole, tak drž hubu. Takže hlava ze startu. Jdem Bčko. Mhm. Jdem C. Jakule. No. Máš nějaký skin na AWO? Manovar. Jo. Manovar. Jeden dotaz. Je, co to ček. Kde jste debilové? Já jsem byl Zara. Mám 23. Junior to tahá. Teď. Okay. No. O, kdo má dva killy? Kdo má dva killy? Kdo má dva killy? Kdo má dva killy? A, kdy? A já. Tak nic. Tak. Samozřejmě, že jsem vám zapomněl říct, že z toho videa má být ukázáno, že jsem tady nejlepší já. Takže vždycky se budete držet pode mnou v té tabulce. Chápete? Hoši, kdo zabije jako první? Já ne, já jako třetí. Já neplantuju, ale nejsem jako... Okay, tak, tak tohle byl smoke můj, prosím. Tak jsem dostal flash, že vidím hovno. Můj mrafe se mnou, ty vole. Kde je ten týpek? Na lbo. Takže já plantuj, plantuj, plantuj. Jde bomba. Jde ti, na lbo. Jde ti ze shortu. Už je za tebou jde. Main, main. Zkus to plantnout aspoň. Ooo! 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 Držu mu. Já se nejsem zase špatný, ale mám celkem lagy. Hej kámo, počkej. Tohle není všechno, co umím, jo? Jakule, dej tap. A ty říkáš, že máš lagy, vole. Mám no, protože já mám, já vidím, že mám 70 FPS. 3, 4, 5, 6, 7. Jo super, já vím, že můžeš počít do 7, ale já jsem si nezal akáčko, jsem si nezavil. Ty jsi mentál, kámo, ty jsi mi to sebral. Berte bombu, já si musím přestavit CS. Tak pletněte tu bombu. Ty jo, ty sekám tu kot. Jako kot mám pink, fakt. Je, poslední event roomy. Jo, je tam, pojď mi pomoct. Já vím, já jsem tady vol. Vent roomy nebo? Je tam vent roomy, je tam. Tady kokot, on flash na mě. Tak vole, já jsem nevěděl, kde seš. Za boxem. Je tam, dělej, vykouř ho. Nekouká na tebe. Diva. Super. Sorry bro, to jsem celkem poslal. Klasika, assist. Klasika. Tak. Normálně bych si vzal Vipo, jo. Ale protože je tohle solidní hra, na solidní úrovni, tak to tak rotit nebudu. Ten revolver si trž do prdele a rychle. Že já zabiju. Pojďte na Bčko. Ještě jednou si vystřelíš a dám ti hlavu. Pojďte na Bčko a pojďte se mnou. Díky. Ne, můj tak... Já mám ty vole. Teď se smrdí. Já jsem mu dal hit a jak? Nevím, asi si po něm vystřel. Co to? Smoku teď. Je v mainu. Musíte, hej, je tam někdo do vent. Terrorist
super. Vola. Zase jsem nedal ani kill. Oni jdou mi dát dozad, ty vola. Super, a teď jdeme Ačko, ne zase. Main, hezky. Kamu čumme naše pingy a stejně to dáváme, lol. No one party foto, ve. No, protože to tahám, jako jenom plantuje. Mám o asi si víc než ty, takže... No, vola. O jeden. To jsou ty lucky skilly, že? Aha. No, smoke main. Počkej, já budu muset dělat miniaturu, co? Tady byl po smoku. Otevřu. Já jdu, jo, já jdu. Flashnu, flash. Jděte. Něco flashnulo, kámo. Jděte. Já flashnu. Jděte, má short zase. Něco mi trefilo do prdele. Vle, blue door, pinanty, blue door. Ví někdo, co je to blue door? Niggy, můžu tě něco poprosit? Ano, promiň. Jeden je v mainu, jo? Sorry. Jo, to byl on, a ještě jeden. Niggy. Mainu. Čas, já o, oh, kámo, dobře jsi to potočil, dobře. Niggy? Niggy, já ti něco jenom řeknu, jo. Vidíš tady ty bylítrčka? Vidíš to bylítrčko? No. Tak ty jsou s tebou, jo, tak potom několovi, prosím tě, netřílej. Ne, ono to bylo celkem, že já jsem ustal v tom, že v TP90, ale já jsem tam šel do těch bludorů první, takže vlastně ty jsi mě zabil úplně... Tak sorry, no. Chceš ještě jednu? Ne, posral jsi to prostě. To je zase Ačko. Takže... Mně se mě flashnulo a pokud to vyběhne, tak jsem mrtvej. Ty ve, vy se blokujete. A pak si říkáte, že jsi plata. Já kdo budu dor. Kdo budu dor, jo? Mějte někdo mé. Já jdu plantovat, jo? Plant na venty, na blue doory, sorry. Co, jak je to takhle? Main, na blue door. Jo, main. Mě v mainu, no. Já jsem ho neviděl, takže. Já ho dovolknu ze zadu. Kamu to byl flash roku. Ty vole, yes. On jde prostě do bludoru s magiem. Mag a main jsou. Plněte to klasy. Zabte ho. Hej, bludor. Okay, tak ho zabijte. Je tam, pacha, záda. Máš 50. Super, nice, kamu, a ještě jeden. A tam musím taky minus. Ten má taky minus 51. Jo, ticho. Pozor, aby to ne... Tyba. Super. Nice. Dobrá práce, kámo. A ty jsi tak... On je taky jste na TS-ku? Ne, není. Neba. I tady to zacháce. Říkejte mu Áďa, on to miluje. Že prvně jsem toho poklačoval já? Pak nějaký. Jdeme mid nebo Bčko, nevím. Pojďte na B. Nejdem shorta? Pojďte na B. Tam je týpek nebo tam je flash? Tam je, díkuji. Já díkuji. To je stejný. No počkej, to seklo. Jo, takže já nebudu pošovat, ale budu díkojovat. Jeden je tam za hlavně. Jeden vent room. Super. Jeden asi, jeden ventka. Jo, děkuji vám. Já jsem se tady celkem posral. Málem. Jsi nevěděl, co si mám pro ní hlídat. Jakhle to CS-ko vyjde dřív, jo, než ten... No, než podle toho, jestli hrajeme nebo ne. Já budu pak za CT-čka chodit tohle ninču. A jdeme teda ještě na Ačku. Kamo, víš, co bych mohl být? Já budu jednou trenérem Fnaticu. A Miško si bude učit prdel. Tak teď si mě dobře rozeslal. Zase mi to něco flashuje.
Ještě jeden tam je. Je tam Blue Dory, když budete tam. Dobrý. Záda v mainu, záda v mainu, jde ti Niggy. Další main poda. A jeden poslední je na midu, ne? Je v mainu, je v mainu, je v mainu, dělej, jdi tam, dělej. Shut the fuck up. Super. Nice. Ty vole, já vždycky kam někomu píšu, ty vole. A mezi tím mě rošte spinanty, já jsem fakt, ty vole, taky kokot. A tak jim nepíš, hrajeme, bože. Nemá někdo na drop. Já mám. Dropnu, ti vole. Třeba akáčka. Doseš to. To je nějaký náročný. Nemá někdo na drop, třeba akáčko. No, já bych ti třeba dropil své trenky, starý. Je to zase Ačko. Smradlavý. To je zase na Ačko. Ani, jo. Všichni pojď tam Blue Door, vždycky chodí záda, jo. Man, i Blue Door chodí. U mě někdo smoky? On je tam, on je tady. Já jsem ho tam viděl, dobrý, už je mrtvej, jdeme. Někdo napíše na tečku. Okay, pojďte. Jedeme na Deslonu, kreju to tam. Ne! 88 je na midu. Na midu, na, no tam je, ten je mrtvej, ok. Polkar. Já jsem si to už moc myslel, to jsem, sorry. Sorry, volá, já kde je? Volá? Dobrý. Já říkám kar, asi nějak se přede mě přepletla. A ty pojďte Bčko, oni jsou celkem na speedování a ten bude mít buy, protože je to zkušenýho mega. Nehodíš mi to? Hej, kam dáváme jí moc prostoru. Ty vole, kde je to vypo? Pojďte B. Ty kripové. Má vypo a je tam jo, u těch boxů vzadu. No tam ten. Ty vole, u těch boxů. Aha. Ježišmarja. Stane to na Ačko. Pušou to, pušou. Ne. Jestli se dá ace. Nedá. Hej, dá se mi to, nebo ten týpek běhá a dá vás. Hej, já mu nedám ace. Neboj. To je jakula. Dva, neměl jsme všechny zvat dva na to téško. Hej, jakule, chceš to? Už jsem začal srát. Jakule, chceš tohle? Ty jsi s tím profik, ne? No, největší, tak jdeme, no. A pojďte to na Ačko. Hej, jakule. No. To už jsem začal srát. Kdo zase? Ty. Já? No. Protože já jsem takový hodnej, milej muž. Jsi míru milovná. Právě jsem vám zachránil s mým polo-ekem jednoho, takže. Klidně, když mám tu. To je brutální legitima s tou automamou. Pojď sám, jakula, pojď sám. Žubu, nejdu. Jeden vám půjde Blue Dory, nebo jo, Ticho. Jeden vulkán. Ticho. 95 Blue Dory. Já vím. 95 má 5 hapek. Jo, ticho. Ty jsi až prdel. Nestíhá, ne, ale stíhá. Nestíhá, ne. Nemá dráty. Já jsi měl dráty. Měl kleště, to skoro měl, vole. Koukej na bombu. Dobře, já si vezmu akáčko. Zatím ale dobrý, 10 kol je dobrý. 10 kol je dobrý. A pojďte to Ačko, na to Ačko jsou strašně slabý. Já 2 dny nehrál, vole, a jsem hrozně špatný. No, jak to nehrál 3 měsíce a... No, naposled včera, ale neřeš. Já jsem dal deathmatche, protože jsem chtěl tu přednášku lekce.
prý, jako na pohled 3 měsíc. Tak o, Safari máš! Safari máš! Best skin, nejdražší skin. Pantuješ na něco. No, takže to no, to mi. Jsou tam dva? Ticho, nejdražší mě to. Jsou tam dva, je nahoře, na rampě, ticho, na rampě. Ticho. Bomba je plesnutá. Ticho. Diffuse. Tady je bomba. Lasko. Dobře jsi to udělal. Ale já ti jepnu něče po hlavě, protože jsem ti to vlastně říkal, že bomba je plétnutá. Tak vole, jak mám jít, když děru Red Bull do hory, vole, jestli dám sa nebo ne? Když zrovna defuse, jde mě pušnout. Já jsem ti to možná plétnul, sice trošku blbě, ale to je jedno. Pojďte pečku, já mám toho. MP. Kámo, kdyby to byl Michal Avariš, vole, Miško, kdyby to byl, tak by řekla, špatně si to plantnul. Já vím. Mě vystrojovali dva. Jsou to na Bčku, dva tam jsou. Jeden má taky MP7, maybe, a druhý P90. Jsou na Bčku, jsou oba dva na sajtě budou, nebo tady někde. Plant na venty, o, to snad umíte. A hoši, stačí mi only plant, prosím. Only plant na venty. Jak já jsem spektovat Kirryho. Aha, hej Kirry, chceš hrát trošku? Kirry, on ti jde? On tam šel ten týpek. To je něco klonát, to říkám, vole. On prošel týpek. Ticho. Před tebou. Já vím, vole, já říkal, že mi se klonat. Že je aim. Jesus Christ. Ty vola, tak já jsem asi hluchý, vole, ho slyšel ve ventu. Dobře, nevadí, teď to potočím, já se teď si to myslím. Teď si věřím. Jo. Co s ním válili, to prostě kupuješ, když my nemáme na nákup, lásko. Protože já to potáhám. Já si vezmu meka, protože ten mek je takový defender. Kamo, teď se nesměj, ty vola. Jak to náčko. Ty, tak ten lek je pode mnou, vole, vy se nesmějte. Jdeme. Tvě z toho tvýho smíchu jsem skoro víc ohluchnul, jak se kolem tvé u toho Skywars, jak zařval ty vole, to bylo taky. Ty víš co, jako. Pojďte. Pojďte, otevři, dí. Rampe, nevím, jestli je rampe čistá nebo ne. Čort? A čort, ano, ten. On mi dá instant headu s P90. Já jsem sám? To spadlo. No, a tím jak se opojil. Ticho. Já jsem šel... to pak řeknu. Ty vole, jak to, že jsem zabil, aha. Šel jsem v full lobby kvůli tomu, aby jsme neměli tím bota. Už máme... no nic. Hoši, last round, jo? Last round. Já si vezmu Galila, protože tím jsme něco trefili. Jsem mátačku, takže se mě zase netrefím. Jedu rush not mid. To je blb. Jdeme Bčko? Jo, jdeme Bčko. A nechci odlegat do spama, no. Kolové. Jsou tam dva na mid. Mě zašel ze zadu? Na shortu jeden typem. Ty vola... více short a white box, bro. Na tebou, žlutý. Na fight boxu. Pušně to máš pinajte. A jde tě dostat pomalu. Ah, nevadí. Good half, dali jsme 10 kol, což si myslím, že je velmi dobré.
Někam se, někam. Já jdu na Ačko s... My jdeme se někam B. Se mnou. Jdu na Ačko. My jdeme bez A, jo. No ale ty byš mid. OK. A dva mid. Pojď už na to. Neskoušej to, pojď. Na midě jsou taky. Jo. Já půjdu midem, jo? Na... Kamu, což jsi tady? Kde oni což jsi na Ačku. Na Ačku jsou všichni. Už do těch cítně, už jsme s Aninkem sehrany. Hoši... Ještě jich tam je, všichni tam jsou. A bacha za auto, za trak. Za trakem budou taky, za trakem bude jeden. O co? Ani. Je tam, dělej, vyraš ho. Tam je týpek. Za tebou vzadu je. Tete. To musí dát pěkně. Pěkně, kamo, ještě, že jsem tam zůstal a nešel jsem pryč. Říkám, vole, my jsme já vám to řeknu, co jsem udělal. Já jsem jako kdyby chtěl jít za Nigim, ale pak jsem si to rozmyslel a šel jsem na mid prostě. A oni tam všichni přebíhali. Tak jsem tam prostě ho. Zastihl jsem mě při masturbaci. Všech pět tam skákala jako pice. Já mám 13 fragů, ale hrozně jiný fragů, protože vole. Ty kom, přišel ze školy, ani nehrál, vole. Hned jsem šel s tím utočit kostky, ty vole. Já to viděl se taky myslím. Wow. Good job. Nerašuj je. Ivana. Já šu stejnou chybu, co dělali, vojni. Potřebuji help. Bačko, hoši. OK. Mám ty. O, jeden na midu. Kde? Šel k CZ. Bačko, vole, proč tam nejdete, kurvala? Říkal jsem tam třikrát, asi za 20 sekund. Jeden Bačko. O, lagy, lagy, lagy. Byl před toxikem. Last heaven, heaven na tebou. Ví o tebe. To si kdybych řekl říct, že o mě ví, tak ho zabiju. Já jsem si to po nabolu pozici, protože jsem si myslel, že o mě neví. Ale jako ty vole. Chci šatat. Blbé vole, ale jaká si si... Já na tuhle pozici, já jsem si myslel, že o mě neví. Já mám logiku ve své hře, nech mě. Napiš to. Prostě, má... Než se tady chodí do chuť, já ten mid, fialový ty tam byl to první pistolkový kolo. My chodím sádu, ty si to asi jako zevně rozmyslel, nebo já nevím. No. Pušem. Mid, dva na midě. Pojď, stáhni to. Jeden na šortě. Mám každou taktiku silveru, jo. Ticho, ale jako, ticho, jak se to hraje. Prosím. Info only. Se chci začít soustředit. Jeden běží v CZ, jeden jeden na midu ještě, má 26. Okay, ticho. Diho. Zelenej, diho, diho. Ticho už. Good job. Ve ventech. Já vím. Kámo. Ježiši. Ty jsi mu kolem té hlavy udělal takovou toto, že kdyby měl afro, tak už ho nemá. Ale hovno, vole, tam obkreslil. Mám to zkusit rašnout? Jo. Já půjdu bez defusek. Já jdu eko toho matematika. Ještě nebečko, držu mu. No, já ti mi dám na bečko. Já jdu sem. Takže jako kam kikneme prvního. Smoke mid. Ježiš, to jsou flashe. Smoke mid, dvakrát mid. To jsou flashe, vole, vyflashne ten nás, vole. Je na boostu, do prdele. Prošem. Na boostu je a dole na midu. Diho. A je dole na midu byl. Není nikdo. Jeden je ventru mi. Aňku.
Nevím, kde byl. Pojď tam. Gempy tam. Ne, kdy... Proč jsi chtěl do zdi? Tyve, já slyšel kroky z CT, vole. Kámo, jsi úplně náhluchlej, prostě. Ty máš zahlili jedno ucho, vole, nebo já nevím. Moje mám headset, který mají ve škole, ty vole, tak shut up. Fakt, vole, mám headset, který jako mají u nás ve škole, ty vole, oni mají snad iLab. Ty má Vipo a ti mají Echo. Já si vezmu zase toto. Jo, ale ta MP7 není zase taková sračka, já se zničil a celkem. Držu. A po to ono infra se dokáže setřit. Ani ne, vole, musím vydat, jsme ještě jedno kolo. Držu. Neraž, Niky. Je to A main. Jsi jsou v A mainu. Podržte to jenom. Podržte to, jeden budor. Nehaňte to. Ježiš. Minus 51. I na boostu jeden. No, ticho už. Vím, že říkáš, že je infala. Kurva. Ne, jeden je na boost. Jeden short. Jeden boost. Na medu. Možná Zara? Mhm. Zara, zatím nic. Hezky. Dva nevidím. Dve! Jo, tím. Pojď. Nice. Nehaň ti ho, prosím. Dobrý. Ne, to je to. Nemáte někdo... No, ale Vipo tady je. Ne, to je moje kripo. Ne, tak to je jedno, já nebudu diffuzovat. Já budu tak jako tam tak jako stát, no a koukat se. Co děláš? Já čekuju, jo. Jeden puše, vyknul to aspoň. Flashbang. Ty vole, puše mi za... On si zlomil nohy. Na boostu je, nebo kde? Jeden na midě. Normálně, za těma krabicema. No, na to, že je skoro neslyším, tak... Je to na vás ještě. I při těm sadinka dekom je to na vás. Dva heaven. Vždycky vyvihnu zároveň buzeranti. Ty vole, já se teď celkem failím. Eko, ba. Dobře. Kedy ty se s tím profik, no? Proč jsi vzal dígla? Díky. Nevím, já jsem s tím dáš ani jeden kill, tak... Já ti ho chci dát, Kiry, chceš ho? Já ti s ním bratra, pokud nesmí dáš ani jeden kill. Bus venty. A ty vole. Pojďte bus venty někdo. No tak dělej ty blbče. Držu. A, bomba, a, ne bomba, my ti to napiše. To prdele. Já tam vejdu tu a ty tam se dva busujou, ty vole, s bombou. Já mám only knife, jo, oši. Ačko. Bomba, ačko. Jo. Má hity, dostal hlavu 5-7. Čekej, Chris, jdi. Ne, je tam za trakem je. No, aspoň zkus jednoho nolku, rám kill zkus urvat. Ticho. Tyko zase totálně nevím, pak jsem nedržel. Kámo, vy prostě nemůžete světlo. Já to jebu tohle, já jdu prostě z kasory hoši. Klid, pane bože. Nesmíš ho hrotit, chápeš? Musíš být klid na to. Jenže on už tu není. Jsem ještě jedno, jakože. Jo. Co z TSK? Mhm.
Že prý ani jedno neumíme sundat, bych si to k tomu domyslel. Ticho. Nikdy nevybíjej je. Ne to prostě. Já ne to. Já vím, stůj a koukej. Koukej se jí hrou. Ludory. Tak není. Určitě. Mám jednu sou a za trackem. Jsou na midu. Poslední po někde tady, ne? Poslední má, no dobrý. Jo, super. Jak to prostě nepotahám, já tak nikdo, no? Ne, okej, už jsem fil. Hej, kámo, čum na naše bingy, vole. Však máme LAN party, ne? Pojď Niki, pojď za mnou, lásko. A, ne to, zase. OK. Nemrdé, hej, ze začátku. Když jsem na tu pozici, kde zbyl... Ti tak nemám rád. Nepojďte po bombě. Aha, on se tam na mě čekal. Je tam na plentu. Tady je. Niki. A jeden je CT ještě. Nevadí, ale to zase ani tam toho, co odběhal, no, není asi asi srát, protože on tam přeci jen... Když dělal hovno. Máme buy, ne všichni, takže ne, nemáme, aha. Polovina jo. Polovina jo. Niki! Už mi myslíš, že kam jdeš. Až vypadá čistě. Na Ačku jsou. Ještě jeden. Na Ačku, pojďte Ačko. Ale tak nejsou, co na... Kamo... Jdi na Bčku teda. Jsi viděl. To sejvni. Utíkej pryč. Your gear and let's go.
Jakula, nechci nic říkat, ale oni jsou na plentu. Já vím. Na plentu. A když se možná trochu mluvili, tak aspoň zabijem ještě jedna. Neti. Mainu jsou. Mainu, bacha, mám majfo. Já jsme na šlichtu. Kýr, zase si to trávě, Kýr. Nikdy, stěp mi si zase tam úplně, až si to tu rampu, úplně to snad zase. Ne, tam ne. Bludory, bludory. Jeden jde v mainu. Má hit. 3, 2, 1. Jeden main AKčko. Jeden main s AKčkem. Asko toho není main, ale. Už na plentu. Plentu je. Už do plentu. Flashbang. Můžeš, to je blbec. Jak proti flasher. Co je? No, já jsem zase to vypo. Kirina, kde jsi? Nechoď tam. Ho! Pardon, že jsem zařval. Mi to nemusí říkat, já vím, že jsem kukot. Jakule, Clutch Master. Kdybych mu utek, hodím si smoke. Hashtag ninja. A je v ryti. Tak pardon, že jsem teď zraďoval všechny, ale prostě, když nepomůže můj skill, pomůže P90, takže... Jsem posral. Flash main. Nechoď mi tam, když vidíš, že to flashuju. No, dva jsou na midu.
Ne! 76 je tam. No, dobře. Je tady u Kiryho, je u Kiryho. Ne Kiry, ani to neskoušej. Je tam Kiry, jdi. Flashbang. Kam jdi tam? Jo, super. Niky, za to s tebou natočím video. Fakt? Jo. OK. Kecám. Jo, OK, takže kde jsi hlava, pojď ze startu. Jsi tam, kam bude jednička, máš hlavu. Ne, dobrý, máme štychtu, osm že tak. Pět, no. Čtyři, tři, nevystřelíš. Dva, jedna. OK. Pojď se mnou nikdo na to Ačko. Ok, už mi to je, jako teď tohle kolo bychom jako mohli vyhrát, jo, ale když to prohrám, tak se zlobit nebudu. Deploying flashbang. Yes. Jeden ventka, jeden ventka. Je ještě jeden, v mainu, bomba v mainu. Ne, ale jeden ještě šel do ventky. S AKčkem. Aha. Ne, okej. Okay. Ale tak jako podle mě dobrá. Na to, že to dalo mi to zlatá dva. Jako fakt? Jo. A jsi za to rád, nebo ti to vadí? Vadí. Ne, ok, pokud se vám to líbilo, dejte like, koukněte na tyhle černy, pokud mi dáte odkazy, tak vám to dám do popisu. Mm-hmm. Ok, a... tak můj channel znáš. Ne. Já teda děkuji za sledování a zatím čau. Čus.